Vítáme všechny příznivce našich krátkých videí a chtěli bychom vás pozvat společně s Bludžimem na hodinu, myslím, že se to bude jmenovat Cvičme s Radkou. Každopádně ta hodina je ve čtvrtek v 7.30 ráno, začínáme 25. června na Kotlářské 51A. Je to cvičení pomalý, něco mezi power jogou, pilatesem, posilováním a udělá vám strašně dobře. A abychom vás naladili, ukážu vám jeden cvik. Pojďme na to. Takže cvik, který vám chceme tady s Happy, s maskotem našeho ranního týmu ukázat, je cvik na břišní svaly. Je extrémně efektivní, extrémně silový. Důležité je, abyste kladli důraz na správné provedení. Většina lidí dělá tady toto, známe, eventuálně skáče. Víme, že máme mít stažení břicho, záda a žebra dovnitř. Zkusme ale udělat teďka to, že skrčíte nohu a skrčíte k tomu hlavu s tím cílem, že za každých okolností se snažíte dotknout čelem kolene. Pokud ne čelem, alespoň bradou. Udělejte od každého aspoň 10 a jste úplně vyřízení. Takže těšíme se čtvrtek 7.30 o 25. 6. v Bludžimi. Čau.